Dobrý den, dnes vás vítám u dalšího pokračování na téma pokladů z filatelistické burzy v Plzni a tentokrát se budeme věnovat období protektorátu a protektorátním materiálům, jak dopisům, tak i pohledům. A nyní vás tedy zvu k prohlédnutí jednotlivých druhů materiálů. První z materiálů je obálka, doporučený dopis, čili i v dobách protektorátu se na doporučený dopis lepily nálepky, takzvané R-nálepky. Vzhledem k tomu, že se jednalo o období protektorátu, jsou už zde uvedeny napřed německý text, posléze text český. To samé je i u denních razítek, čili nahoře v horní části byl vždycky uveden příslušný název, čili v tomto případě Pošta Prah, a dole pod tím český název, čili Praha, a poštovní úřad je tedy Praha 4. Doporučené dopisy, jejich výplatné bylo 4 koruny 20 haléřů, co se skládalo vlastně z částky koruna 20 za standardní dopis a 3 koruny byl příplatek za doporučeně. Určitou zajímavostí je, že aby protektorátní pošta měla určitou kontrolu, jak rychle šla zásilka, tak bylo vydáno nařízení a u většiny doporučených dopisů je z jejich zadní, na jejich zadní straně razítko, příchozí razítko příslušné pošty. Čili v tomto případě je to tedy Pošta Plzeň 1 a jako obvykle německý text, český text. Čili to je tento doporučený dopis. Další zajímavostí nebo mini zajímavostí je běžná pohlednice. Co na ní je tedy zajímavé, je výplatné, tedy 60 haléřů. To bylo v té době standardní výplatné za pohlednici v další přepravě. A zde je tedy krásně čitelné denní razítko Pošty Praha 15, opět v dvojjazyčném provedení, ale je to prostě nádherně čitelný, kvalitní otisk razítka, proto mě tato celistvost nebo tato pohlednice zaujala. Pokud se podíváme na přední stranu, standardní pohled na Prahu, na pražské panorama s Karlovým mostem a Hradčany. Další zajímavostí je tahle ta pohlednice a ta je zajímavá tím, že v dobách první republiky bylo výplatné za pohlednici 50 haléřů a ke změně tarifů došlo až za protektorátu, čili po nějaké protektorátní období fungoval tarif 50 haléřů, proto byla vydána i 50 haléřová protektorátní známka. A posléze, jakmile došlo ke změně tarifu na 60 haléřů, tak vlastně zásoby 50 haléřových známek byly doplňovány o 10 haléřovou známku na ten nový tarif 60 haléřů. A tak to vlastně fungovala běžně pošta, že tedy se snažila v podstatě vylikvidovat nadbytečné zásoby známek 50 haléřových. Zde tedy opět strojové razítko, název pošty Praha a je to teda Pošta Praha 25, tedy ta, která vybírala poštovní schránky v Praze, čili dá se předpokládat, že tato pohlednice byla vhozena do poštovní schránky na území Velké Prahy. Pokud se podíváme na přední stranu, čili další standardní pražské panorama, stejně jako u předchozí pohlednice. Další z pohlednic tam mě trochu překvapila, a sice 60-haléřová známka s portrétem vůdce Adolfa Hitlera. To už od roku 1942 byly klasické výplatní známky, které byly k dostání na všech protektorátních poštách. Zde tedy strojové razítko pošty Praha 15. Ale co je zajímavé, je tento údaj v adrese, který svědčí o tom, že pravděpodobně tato pohlednice byla zasílána na vězně, který byl tedy vězněn v Drážďanech.
tomu by odpovídaly i tyto de facto nečitelné poznámky. Pravděpodobně se jedná o podpisy cenzorů a jejich poznámky, kde třeba byl odkaz na cenzorskou knihu, kde ta zásilka byla, kde byl uveden údaj o jejím cenzurování. Tak, další zajímavost, jak jsem již v předchozích vstupech říkal, tarifem za pohlednici z doby první republiky bylo výplatné 50 haléřů, proto je zde ještě tedy československá 50-haléřová známka, které mimochodem tedy platily až do 15. prosince 1939, čili od 15. března od doby obsazení českých zemí do 15. prosince 1939 na našem území platili do spotřebování československé poštovní známky. Zde tato pohlednice je zajímavá i tím, že vlastně razítko je lány a zde ještě údaj ČSP, což znamenalo Československá pošta. A pohlednice je z Lán, kdy tedy se můžeme dočíst srdeční pozdrav ze zájezdu na Lány a na přední straně pohlednice je vlastně hrob prvního československého prezidenta T.G. Masaryka, čili jak je z tohoto patrné, tak i v první době protektorátu se jezdilo na hrob prvního československého prezidenta. Později už to samozřejmě bylo složitější. Tak, další zajímavostí nebo mini zajímavostí je tato pohlednice, čili zde již protektorátní známka hodnoty 60 haléřů a byl pohled posílán z Rychnova nad Kněžnou. Co je zajímavostí, je velice kvalitní otisk denního razítka, z kterého jsou prostě patrné veškeré údaje, jak německý název, tak název český. A zde je v horní části známky odstřižená část mezi jednotlivými archy, takzvaná spojka, na které byla tato barevná čára v barvě tedy poštovní známky, podle níž se v tiskárně poštovních cenin jednotlivé archy odstřihovaly od sebe a potom jednotlivě distribuovaly na jednotlivé poštovní úřady. Tak pokud tedy ještě mohu, tak nějaká partie z Rychnova nad Kněžnou v přední části pohlednice. Další pohlednice je velmi zajímavá tím, že samozřejmě tedy, jak se zdá, standardně vyplacená známkou 60 haléřů Adolf Hitler, co mě zaujalo, je červené strojové razítko. Pokud se na něj podíváme detailněji, tak zjistíme, že je červené, v červené barvě uráženo a datum je 14. květen 45. Jinými slovy, šlo o pohlednici, která byla vhozena do poštovní schránky již po osvobození Prahy. A v horní části zjistíme, že nám chybí německý název pošty, čili mezi 9. květnem nebo krátce po 9. květnu byly ze všech razítek na většině poštedy v Praze odstraněny německé nápisy, většinou to prováděli přímo na poštách, jejich odpilováním nebo podobnými technologiemi a zůstal tedy ve spodní části už český název, čili Praha 36 a datum teda 14. květen 45. Ostatně tento datum je uveden i v sdělení na pohlednici. Čili z těchto důvodů se jedná o výjimečný materiál, jednak z toho, že protektorátní známky jako takové platily do 16. května 1945, později musely být vypláceny dopisy buď v nových československých známkách, anebo pokud na poštách nebyly, tak ještě vlastně v hotovosti. Ale obecenstvo obecně odmítalo vlastně vyplácet známky de facto s portrétem Adolfa Hitlera, zásilky tedy vyplácet. A z toho důvodu se tyto známky po osvobození vyskytují již zcela ojediněle.
čili zajímavý sběratelský materiál. Tak nyní trochu z jiného soudku, jiná pohlednice, čili ještě s československou známkou, s hodnotou 50 haléřů. Co je zde zajímavé, je zde tedy posílán pozdrav z Prahy 18. března 1939 a tou dobou bylo vlastně poslední den používáno příležitostné poštovní razítko Praha 1 s textem návštěva vůdce a říšského kanceláře 15. a 16. března. Toto razítko bylo vlastně používáno do 18. března v červené barvě na hlavní poště v Praze a skutečně poštovně přepravený zásilek s otiskem tohoto razítka se zachovalo velmi málo. Většinou si sběratelé nechávali toto razítko otisknout pouze z ochoty, buď na samostatné známky nebo na samostatné archy papíru s vylepenými známkami. Takže tento materiál se vyskytuje velmi, velmi sporadicky. Tak. Dalším materiálem zajímavým je pohlednice, kde kromě vlastní známky a razítka poštovního úřadu je tady i takovéhle obdélníkové razítko, což je v podstatě razítko poštovny. Dneska bychom to možná přirovnali k poště partner, čili jakoby k nižší provozovně poštovního úřadu pod poštovním úřadem, kde tedy v Chlístově, to je to místo, kde byla poštovna, a tady v závorce je napsáno Malonice, což je vlastně ten vyúčtovací poštovní úřad, takže ten poštovní, což mohl být třeba Hostinský nebo prodejce v Koloniálu, vlastně u něj bylo možno tu zásilku podat s vylepenou známkou. On vedle ní musel dát ten otisk své poštovny a třeba večer v rámci třeba nějakého pěšího nebo někdy se chodilo třeba na poštu vyúčtovací jako takovou, někdy v rámci třeba Koloniálu chodil příslušný člověk na nádraží, kde si třeba přebíral další zboží. Čili v rámci této pochůzky předal poště tuto zásilku a ta pošta to potom znehodnotila denním razítkem. Takže i z tohoto důvodu se jedná o zajímavý materiál. Zde na první pohled nenápadná pohlednice z Chrudimi, nebo Chrudimě, nevím, jaký je správný výraz. Zajímavostí je zde datum, a sice datum je 16. března 39, čili po obsazení českých zemí 15. března dne 16. následující den byl vyhlášený protektorát Böhmen und Mähren, čili zde se jedná o zásilku z prvního dne vyhlášení protektorátu Čechy a Morava. Zajímavostí je i sdělení, kde tedy jsou zajímavé historické souvislosti, protože ten člověk posílá nějakou informaci s přesahem ze Slovenska, kde se tedy museli vystěhovat zpět do protektorátu nebo do českých zemí. Tak další zajímavý materiálem, tentokrát už asi poslední vzhledem k časovému úseku, který máme, tak je vlastně zase pohlednice, kde na první pohled samozřejmě je vidět razítko, kde je strašně moc údajů. Čili pokud se na to razítko podíváme více v detailu, tak zjistíme, že v horní mezikruží je číslo, které tedy, jak jsme si řekli v minulém videu, prezentuje číslo vlakové pošty a v horní části je tedy text vlakové pošty, čili první a poslední stanice, kudy vlaková pošta jela, tentokrát v němčině, a ve spodní části je celý tento text vepsán v jazyce českém, čili i zde u vlakových pošt musela být použita dvojazyčná denní razítka. Tak, to je z oblasti protektorátu a úlovků z plzeňské burzy všechno.
Příště se dostaneme k materiálům z období poválečného Československa. Děkuji za pozornost.